Tak vyrážíme do hor. Čekají nás 4 náročné dny natáčení pro horskou službu a počasí má být takový všelijaký. Má nám sněžit, má nám pršet, má nám hodně foukat. Takže naprosto ideální podmínky, jak vyzkoušet novou techniku. Stejně jako u většiny projektů, tak i tady používáme kombinaci Sony FX6 a Sony Alpha S 3. generace. Kameru používáme primárně s dlouhým sklem na stativu, výhodu je integrovaný variabilní ND filtr, potom 2 XLR vstupy pro použití různé audiotechniky a samozřejmě ergonomie přizpůsobená k natáčení. Alfu tu máme hlavně na gimbalu a díky stabilizovanému čipu je to ideální pro natáčení z ruky a je to pořád foťák, takže dá se s tím cvaknout pěkná fotka. Jak FX6, tak S3 obě dvě nabízejí 4K záznam 320 frames za sekundu v 10-bitový barevné hloubce. Samozřejmě mají i stejný barevný profily, tím pádem se to dobře kombinuje v postprodukci. A v neposlední řadě obě kamery mají stejný E-mount bajonet, tím pádem nám na svahu stačí jedna sada skel. Tak, akorát jsme dorazili do Krkonoš, našich nejvyšších hor, takže nám dává smysl, aby jsme se pověnovali lavinám, a to konkrétně lavinové prevenci a vyhledávání. Budeme na hranu Labského dolu do motorové zóny udělat sněhový profil a test stability sněhu, aby jsme zjistili, jak se nám ty vrstvy uložily a jak nám na sobě držej, a je to jedna z indicí pro stanovení lavinového stupně. Tak další spot, Krušné hory, Boží dar, moje domácí lokalita. Trošičku se nám horší počasí, ještě má přijít nějaký sněžení, takže tady tu techniku prověříme opravdu důkladně a co nás čeká, lyžování a večerní pátračka. Jsme 101 pro 405 třetí krve. Další scéna je noční pátračka, tam bude jediný zdroj světla čelovky kluků, takže proto volíme A7 S3, kde si můžeme dovolit nastavit vysoký ISO a v kombinaci s pevným sklem světelným to bude už v pohodě. Tak teď nás čeká lyžování, s kterým už máme nějaké zkušenosti, tak toho využijeme a zkusíme jet s Alfou na lyžích vedle kluků paralelně a díky jejímu automatickému ostření se budeme moct plně věnovat kompozici. Široký záběry v pohybu jsou fajn, ale je potřeba je zkombinovat s dlouhým sklem a o to se tady starám já s FX6 a 100 frameů při 4K. Tak,
Akorát jsme dorazili do poslední lokality a to jsou už pro nás známé Jizerské hory. A bude nás tady čekat záchrana z lanovky a slaňování a na to já osobně se těším nejvíc. Teď tady probíhá nácvik evakuace z lanových dráh, což už se stává stabilní součástí našeho výcviku. Aby jsme nepřišli o ty hezký záběry, tak já vylezu nahoru na sloup a mám k tomu samozřejmě všechno potřebné vybavení, protože bezpečnost je na prvním místě. Tak zatímco Štěpán leze nahoru, tak já se tady odsud snažím lovit nějaký detaily, protože s tady tím objektivem v rozsahu 200 až 600 se vlastně z 10 metrů dostanete na docela zajímavý detaily, což je taky potřeba. Tak tomu říkám zážitkový výšlap. Konečně jsme se dostali nahoru a po 3 dnech nám přeje počasí, takže jdeme slaňovat. Máme to za sebou. 4 náročný natáčecí dny, kdy se nám vystřídalo všechno možný počasí, ale já věřím, že máme skvělý záběry, tak se určitě podívejte na výsledek.